A jaké byly výsledky závodníků z kraje Vysočiny? Odchovanec třebíčské atletiky Jiří Sýkora vybojoval na mistrovství Evropy do 23 let zlatou medaili v desetiboji. Na mistrovství republiky vybojovali atleti z Vysočiny celkem 20 medailí. Na halovém mistrovství republiky si juniorka Kateřina Pulgretová doběhla pro zlatou medaili na trati 1500 metrů. Stříbrné medaile vybojovali Tomáš Dvorský v sedmiboji, Veronika Janíčková v běhu na 60 metrů překážek, Kateřina Pulgretová v běhu na 3000 metrů a Tomáš Vilímek ve vrhu koulí. V běhu na 3000 metrů si mezi muži doběhl pro třetí místo Lukáš Kourek a mezi juniory dosáhl stejného umístění Karel Kulíšek. Na mistrovství republiky ve vícebojích získal dorostenec Tobiáš Dvorský zlatou a junior Aleš Svoboda stříbrnou medaili. Na mistrovství juniorů a dorostu si zlato odvezl junior Tomáš Vilímek za vrch koulí. Stříbro vybojoval Pavel Jakl v hodu diskem a bronz Tobiáš Dvorský v běhu na 200 metrů, Kateřina Pulgretová v běhu na 1500 metrů a 3000 metrů, Lucie Pertlíková v běhu na 400 metrů překážek, Gabriela Bojanovská v hodu kladivem a Ivana Koktavá v hodu oštěpem. Na mistrovství republiky do 23 let vybojoval Jakub Smetana stříbrnou medaili v běhu na 1500 metrů a Lucie Pertlíková v běhu na 400 metrů překážek. Na mistrovství republiky žatstva získala bronzovou medaili Barbora Dostálová v hodu diskem. A k tomu ještě musíme připočítat dvě zlaté medaile Adama Havlíčka a bronzovou medaili Sáry Pavlidu z olympiády dětí a mládeže.